Jo, ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Navazuje na to video předešlý a taková ta přehrabávání věcí z hledaček a tak dále. Ale já jsem si ještě neuklidil, protože v prvním videu přehrabávání jsem si řekl, že v podstatě uklidím, přeberu a vrátíme se k novým věcem. Ale já, když jsem chtěl vypnout vlastně telefon, tak jsem koukal tady, koukejte. Vy to nevidíte, ale já to takhle posunu. Jo. A tady jsem koukal, tady když se zaměříte sem na tu část, tak tady jsou normálně kousky stříbrný mince. Asi teda. Ale asi jo, koukejte. Takže tady máme takhle stříberko rozsázený prostě. Zase jsem našel několik kousků, ale zbytek jsem nedohledal. A takhle tady máme stříbrný kousky. Takže jenom tak. A v zápětí jsem našel ještě tady pohozenou tady tu velkou minci v rámci 4 krejcarů 1860, nevím, tak asi tak. No, přesuneme se pomalinku teda na druhý video, ještě tady se podíváme na ten odznáček, no tak snad tady s tou všechno, tak já se přesouvám, předávám sem další věci. No pojďme se podívat zase něco jiného. No a pokračujeme dál při takhle tady při hrábce nějakých věcí, zase jsem vytáhl nějaké věci, mám jich strašně moc, jo, takže pokud se vám trošku linku aspoň líbí třeba takový to přehrabování se v těch věcech, tak klidně můžu natočit další video, teďka to je jenom tak napůl informativní, tady to z dvou částí se skládá. Takže jenom k tým informacím, stále pokračuje hledání pokladu, najdi si svůj poklad a tak dále, zmínil jsem pravidla, soutěž samozřejmě bude probíhat, jak jsem říkal, budu se snažit po celé České republice, abyste všichni z vás vlastně měli možnost se zúčastnit. No a co změním v té soutěži je to, že budu dávat kódy, budu zakopávat kódy. Nejenom jakoby do někam je pokládat, aby je mohl najít kdokoliv bez detektoru kovů, ale prostě budu dávat i pod zem, takže se můžete najít tak i nebo tak, ale budou to kódy, přátelé. Takže já pod tím kódem budu mít pro vás tady připravený balíček, buď si ho nějak vyzvednete, nebo nevím, to se dohodneme, vám ho pošlu, to je úplně jedno. Samozřejmě, když budete z dálky, tak asi pošlu. A prostě na ten kód, když mi napíšete do zprávy a tak dále, tak vám potom pošlu tu cenu, která se pod tím skrývá. Je to z důvodu toho, že teďka mám dva poklady a nevím, ani jeden si opravdu někdo našel a tak dále. Takže na jeden se pojedu podívat, protože ten je 70 km tady ode mě. Takže zajedu se na něj podívat, jestli tam ještě je. A to vám natočím video z toho místa a tak dále. No a uvidíme, jak to bude. Nicméně, tady ten druhý poklad, teďka to můžu nakonec i říct, je kousek nad Krištofovým údolím na Liberecku, takže udělám si tam o víkendu výlet a půjdu se podívat, jestli ještě tam je nebo není. A podle toho se ta soutěž odvíjet dál. Dál budeme vlastně soutěžit o normální ceny, takže v rámci soutěže klasický. No a připravu pro vás mini studio, kde budu natáčet kvíz, takový detektor kvíz, kde vám poběží program a vy budete typovat podle možností, co si myslíte, že je správná odpověď, a to bude v online vysílání. Takže to jsou takové ty věci, které jsou. No a dál vlastně v podstatě půjdeme natáčet videa, ale budou už to videa nějak trošku tematický, s nějakým zaměřením a tak dále, aby to bylo víc zajímavý pro vás. Takže soutěží pro vás dost, ceny taky pro rok 2024 si myslím, že hodně budou našlapaný, a kdo sbírá mince a tak dále, tak určitě mu doplníme nějakou tu sadu. Já jsem tam, mám tam v restu jednoho kolegy, takže tomu budu muset ty mince taky nějak poslat, že se tomu nějak nedostal. Ale pokud budete mít potom vyzájem, tak můžeme taky hodit do soutěží mince a můžeme vlastně v rámci toho kvízu soutěžit nejenom o nějakou cenu, ale zároveň k tomu můžu dát nějaký ty mince. Pojďme přejít tady k nějakým těm nálezům, které tady jsou. Tady vidíte zase víčko od nějaký
o nějaký, nevím, šminky, nebo jak to nazvat, nevím, ale prostě je to víčko, mohlo to být víčko od nějakého medailonku, nevím, od čehokoliv, ale zaujmula mě ta kytička, to zpracování, takže pěkný. Teďka jsem koukal tady na tady tu jakoby přezečku, která má tady, já jsem to předtím neviděl, ale vidíte to, nádherně tady zpracovaný vlastně kůň, hlava koně s podkovou, takže taky hezká záležitost. To jsem si ani nevšiml, když jsem to podle mě našel, nevím. Je možný, že to v nějakém videu je a že prostě jsem si to všiml, že jsem jakoby to komentoval, ale teďka koukám, že tady na té přezečce prostě vidíte, je koník prostě s podkovou, úžasný, hezký, moc pěkný. Tady to jsou nějaký známky teda. Známky, ale nevím, našel jsem dvě na stejné lokalitě a jestli jsou to nějaký pracovní známky, zase jestli někdo z vás ví třeba, tak může napsat do komentáře, ale na jedné lokalitě, na louce, jsem vlastně našel nejdřív tady tu a tady ta ležela pár metrů dál, není celá, teda je částečná, je z části, takže nevím, tady vypadá, jako kdyby byla spona nebo něco, těžko říct. Tady je víčko od starých hodinek, cibulí, když se podíváte. To je taky zajímavý, koukejte, tady je taky zajímavá věc. Stále v té zemi jsou zajímavé věci, to člověka tolikrát hlava nebere, co se všechno dá prostě najít, jo. To je taky nějaká brouš taková, koukejte. Možná jste z toho taky něco našli, třeba tak klidně napište, jestli jo nebo ne. Tady je průvlečka a je i normálně s originálně s tou kůží, koukejte. Normálně originál. Takhle jsem to vytáhl ze země. Mazec. Prostě mazec. Tady další křížek z těch trefených nebo prostě poškozených. Ale prostě počítá se. Tady je teďka z poslední hledačky nějaký víčko. Taky se po vyčištění prostě takový emblémek. No a teďka tady z toho je vše. Říkám vám to strašně moc na přetřídění, takže pokud vás to trošku zajímá, tak napište třeba nebo dejte like a tím já poznám, že třeba se vám to líbilo. Pokud ne, tak vás tím nebudu zatěžovat a prostě nemusíme si to dávat, natočíme klasický videa. Takže přátelé, já vám děkuju za zhlídnutí, děkuju vám za podporu a zase u dalšího videa třeba čágos.